Tady se pojďme podívat na tyto dva obrázky. Tady máme jednu paní vlevo a druhou paní vpravo. Jedna paní je veselá, druhá paní smutná. Asi se, myslím, všichni shodneme, která paní je veselá a která paní je smutná. Tady máme zase dvě paní. Jedna paní je veselá, jedna paní je smutná. Tak já to zkusím říct, co si myslím. Když si jenom myslíte, že to naopak, tak řekněte. Mně připadá tady ta smutná a tady ta veselá. Myslí si někdo, že je to naopak? Tak a teďka, a to je ten první příklad, co vám chci dát. Vemme si, že podle toho, jak ten člověk stojí, jaký má výraz, to znamená, co vidím na somatice, já jsem schopná odhadnout, jaký má emoce. Jeden má radostní emoce a jeden má negativní emoce, smutný. Co to znamená? Že to, co mě se honí v hlavě, se nějakým způsobem přepisuje a promítá do toho somatického stavu. Jo, je to řetězec, tady vznikne nějaká myšlenka negativní, jsou nějaká negativní emoce a tomu odpovídá nějaký postoj, ale ono upřímně řečeno, pak když jdeme dál, tak tomu neodpovídá jenom ten postoj, ale vemme si, že pokud já dlouho stojím takhle, tak vlastně povrchně a blbě dýchám a už se mi začne blokovat krčí páteř a tak dále. To vám řeknu na dalším ještě za chviličku. Ale, takže tady ten řetězec a začne se propisovat, a když takhle budu dlouho, no tak samozřejmě začnu mít třeba zablokovanou přechod krční hrudní páteře, opakované infekce plicní, protože se mi nebudou špatně okysličovat plicní sklípky, protože vlastně budu pořád takhle zavřený hrudník. Tadyhle dojde ke skřípnutí vlastně zavření pánve, změní se mi úhel brániční, který způsobí vlastně dysfunkci svěrače, který je v bránici, takže můžu mít reflux a tak dále, přetížená bederní páteř, takovéhle věci. Tak a teďka si veme, že my samozřejmě nechceme, aby ten patologický řetězec doběhl až sem, tím, že prostě jsem pořád smutná. Ale dobrá zpráva je, že my ho můžeme, veme si, že jsme často ve stavu, kdy já to neumím tady vypnout, že bych si řekla, dobře, a já už teď nebudu smutná. Ale já tomu můžu pomoct do druhé strany. Právě tím, že ono je to propojené. Takže i tím nastavením té postury se může ovlivnit ten stav té mysli. Já vám dám příklad. Zkuste si pustit teďka v hlavě takovýto vláda je špatná, všichni kradou, je válka, je inflace, jde to tady do háje prostě a tak dále. A teďka si zkuste takhle narovnat otevření hrudník a zvednout koutky a usmát. Asi si všimnete, že v tu chvíli se tady ten řetězec přeruší, to je nekompatibilní. Prostě jak to tady vidíme na těch paních, nějakému vlastně emočnímu stavu, kterému odpovídá nějaký kolotoč myšlenek, odpovídá i nějaká postura. A z toho důvodu si vemme, že neexistuje vlastně žádná tradice na světě, jejíž součástí není tanec. A vlastně ty pohybové techniky, to, že se tancovalo, to nebylo tak, že by ty lidi neměli co dělat, ale ono to mělo silně terapeutický účinek, protože právě si všimněme, že tadyhle ta postura, která by se dalo říct, že to je ta postura jako pozitivních emocí a takových, tak ta vlastně je typická pro různé pohybové techniky, ale když se podíváme zpátky do historie i různých kultur, tak je to tanec. Konkrétně proto třeba jóga je součástí přístupu té ajurvédské medicíny, qigong součástí přístupu čínské medicíny jako léčebný prostředek. Chci dát jenom příklad tím, že proto i ty pohybové techniky a proto je teďka fyzioterapie takhle na vzestupu, protože se prostě tady ta vazba ukazuje čím dál markantněji a ukazuje se, že změnou polohy a i nastavení muskuloskeletárního systému my můžeme zpětně ovlivnit tento řetězec a můžeme vlastně i uvolnit tu smyčku negativní, která nám může víc k nějakým somatickým problémům, které nechceme. Vemme si, že tyto techniky skýtají vesměs různé aspekty a ty aspekty nás taky ovlivňují i v našem fungování a mentálním nastavení. Flexibilita, která se promítá i do flexibilního nahlížení světa. Protože čím víc ten svět se mění, tak samozřejmě víme, že evolučně přežívají pouze ty nejpřizpůsobivější druhy.
Takže proto to není náhoda, že v józe se dělají různé flexibilní cviky, které cvičí flexibilitu, protože ti lidé vlastně se tímto stávají odolnější vůči vnějším změnám a tudíž i vůči různým úzkostným stavům a tak dále. Stejně tak síla, protože pořád se něco bude v životě dít, kde bude třeba se angažovat, kde bude třeba projevit nějaké odhodlání a sílu. Proto v různých šaolinských technikách se hodně cvičí síla. Rovnováha. Stejně tak balanční cvičení jsou součástí těchto technik a rovnováha opět znamená i rovnováhu vnitřní, moji rovnováhu vnímání světa okolo. A já ráda hovořím i o grácii a to je ten umělecký aspekt, protože si vemme, že musím každý týden třeba mít záchody a přijde mi to strašně a já je můžu mít vztekle, že prostě já přeci tady nebudu mít záchody a tak dále. A nebo se můžu krásně oblíct, vzít si naušnice, pustit si hezkou hudbu a ty záchody stejně musím nějak umýt, ale úplně ten věm bude jiný z toho prostě, protože stejně ten záchod musím umýt, ale nebude tam tady ten řetězec tady těch všeho a proč já musím a zase a tohle. A můžu si to prostě je umýt prostě s nějakou grácí.